Vítejte u podcastu Zapojme všechny. Uslyšíte v něm hlas odborníků na vzdělávání i výchovu, ale také rodičů a dětí. Poslechněte si jejich příběhy, využijte jejich zkušenosti. Dobrý den, milí posluchači. Marta Kozdas vás vítá u dalšího dílu podcastu o kvalitním vzdělávání. Dnes na téma organizace výuky nejen v heterogenní třídě. Jsem ráda, že mohu přivítat inženýrku Zdeňku Juklovou, která má 25-letou praxi ve školství, byla ředitelkou pro inkluzivní školy, učila na základní i střední škole a aktuálně působí jako lektorka, koučka, průvodkyně ve školách a mentorka. Dobrý den. Dobrý den. Začněme heterogenní třídou. O co se vůbec jedná? No podle mého názoru už v současné době není třída, která by nebyla heterogenní. Heterogenní je různorodý. Představme si to jako třeba, když jdeme do přírody, do lesa, tak krásný, úspěšný les je takový, kde máme břízy, keře, borůvky, smrky, prostě všechno, ptáky, zvířata, nebo vedle toho nějaký háje, který je vysázen uměle, jsou tam jenom smrky a pak přijde kůrovec a padne to. Takže heterogenní třída je prostě třída, kde máme všechny děti, děti nadané, děti takzvané standardní, ale i děti, které mají nějaké své specifické potřeby, a to v širokém spektru. Od lehce mentálně postižených přes nějaké hyperaktivní děti, anebo děti, které jsou z nějakého jiného prostředí, myslím tím nějaký sociokulturně jiné prostředí. Máme učitele v heterogenní třídě. Aha. Určitě to není snadná pozice. Jaké jsou potřeby učitelů v heterogenní třídě? Velké. Asi největší potřeba je mít tu práci rád, přijímat ty děti takový, jaký jsou. Protože největší mýtus učitelů je, že já mám tu dobrou třídu, protože mám ty fajn děti. Já mám prostě takovou třídu, jakou mám, ke které jsem byla přidělena, kde mám úvazek. Není to věc, kterou já jako učitelka ovlivním. Já neovlivním, jaký lidé bydlí v okolí naší školy, neovlivním, jaké děti přijme vedení školy do školy a jaké dá do mé třídy. To znamená, heterogenní učitel musí být člověk, který přijímá tu jinakost jako standard, jako věc, která je pro něj výzvou, je připraven vlastně připravovat takové materiály, aby ideálně se co nejvíc dětí učilo po co nejdelší čas přímo ve škole, protože když vezmeme děti ze sociálně znevýhodněného prostředí, tak počítat s tím, že se něco naučí doma, je velký mýtus. V těch rodinách, sama jsem několika byla, tak tam je prostě hodně lidí, žádný stůl. Když se děti učí, tak se tam zhluknou všichni a ten klid na to není. To znamená, že i kdybychom to podpořili nějak hodně intenzivně, nějakým doučováním přímo v rodině, tak se to nahradit nedá. Takže heterogenní učitel, velká výzva. A jaké tady předpoklady by měl mít, protože ta úloha nesmírně náročná, jak popisujete, s čím se potýká ve své praxi? Já si myslím, že současný učitel by měl být heterogenní, jako učitel do heterogenní třídy, protože jiný třídy nejsou. Nakonec i na těch gymnáziích máme děti různé. Nemáme tam 30 úplně stejných individuí. Je tam prostě 30 jedinců, který to má každý jinak. A za mě takový učitel by měl mít otevřenou hlavu, chuť na sobě pracovat a překročit ten obrovský práh, strašně vysoký práh, kdy si řeknu, to, co umím, je hodně, dělám to dobře, ale možná, že bych to mohla dělat ještě lépe nebo trošku jinak. A to je nejtěžší, tohleto. Dokonce jsem četla kdysi nějakou studii a setkávám se s tím hodně často ve školách, kdy učitelé reagují, já potřebuji málo dětí ve třídě, jinak to nezvládnu. Ale ty studie říkají, že na počtu dětí vlastně vůbec nezáleží, že to, co jako můžu změnit, jsou metody práce, které používám, individualizaci, nějaké gradované úlohy. To znamená, přemýšlet o každém dítěti se nedá. To je 30 dětí, 30 příprav neudělám, ale přemýšlet o tom, že mám třeba nějaké 2 až 3 skupiny dětí ve třídě, na které se mohu zaměřit, pak tam můžu mít třeba jednoho žáka, třeba opravdu LMP, u kterého je to úplně jinak, tak to hodně připomíná malotřídní školu. A moje zkušenost je, že kolegyně, které prošly malotřídkami, tak jsou hodně dobře vybavené na to, aby právě v takovýchto třídách učili a mohou být vzorem, anebo takovou studnicí nápadu pro své kolegy a kolegyně. Zmiňovala jste žáky, kteří už nejsou jako v dobách našeho dětství, kdy jsme všichni byli nějaké takové, to je v normě.
My jsme byli do té normy vlastně vsazování ještě kdysi dávno předtím. Ne, tak opravdu. Světce, asi sociologové by nám lépe jako odpověděli na tuhle otázku. Svět okolo nás se strašně vyvíjí překotně, daleko rychleji než v dobách předchozích. A škola je součástí toho světa a my jsme si trošku jakoby zvykli ji zakonzervovat. Ještě dneska se setkávám i s názorem vedení škol. My hlavně potřebujeme, aby nebylo moc změn. Toto je sice super potřeba, ale je nereálná absolutně. Tady je potřeba si připustit, že ty změny jsou, že ti žáci jsou opravdu jiní, že mají jiné potřeby a za mě ta efektivní výuka je taková, která dává těm dětem smysl. Ve chvíli, kdy se budu já jako dospělý člověk učit něco, co mi nedává smysl, se to nenaučím. Moje generace většinou moc dobře neumíme cizí jazyky, protože jaký to mělo smysl, když jsme nemohli nikam vycestovat. Jako učit se nějaký divný slova, který nikdy nepoužiju, to je o ničem. A to samé si myslím, že takhle bychom měli přemýšlet my učitelé o tom, co předáváme těm našim žákům. Já nedokážu odhadnout, jaký dovednosti, kompetence budou potřebovat děti za 10, za 15 let, to si vůbec netroufám, ale takové jakoby ty široké kompetence a je to věc, která, o které se mluví už, já nevím, 15 let a pořád i ve školách jako moc nerozumíme, neumíme to hodnotit, co s tím, ale je to pro praxi daleko důležitější, než jestli budu umět opravdu zatřídit každého broučka do správné kategorie. Dneška to nevyužiju, jsem se to učil ve škole. Vztah učitel-žák, je to něco nesmírně důležitého. Mohla byste vaší zkušenosti říct postřehy, na které učitel by neměl zapomenout? No neměl by zapomenout, že v té škole a v té své třídě není kvůli učivu, ale že tam je kvůli těm dětem. Že škola vlastně není od toho a že dobrý učitel není ten, který splní tematický plán tím, že probere včas učebnici, ale dobrý učitel je ten, kterému se podaří ideálně každé dítě v té jeho skupině, v té jeho třídě posunout kus dopředu. Někoho o hodně, někoho o méně. Takže takhle to asi vidím. A když mám jako učitelka ve třídě žáka, který má, řekněme, specifické obtíže, aha, jak mohu na sobě pracovat, abych vztah mezi námi podpořila? Aha. To je otázka, kterou začínám své semináře v poslední době. Co byste udělali pro to, abyste navázali dobrý vztah s žáky? Protože klima a bezpečné prostředí vlastně nám dává šanci se učit. Vždycky si sama pro sebe říkám, kdy se mi učilo špatně. Když jsem byla ve stresu, nebo když se mi něco nedařilo, nebo i v dospělosti, když jsem se učila, až má člověk nějaký jiný problémy, i mimo ten rang toho učení, tak to do té hlavy nejde. Prostě, abychom se něco naučili, potřebujeme být v pohodě, potřebujeme být v bezpečí. A to bezpečí se nenastolí, když se budu bát. Ještě se mi stává, a vždycky mi to jako udělá smutek na tváři, že přijedu do školy, kde část pedagogů prostě má takový přístup, že děti jsou o to, aby poslouchali a že to mají vlastně jako rády, jo. že jsou na to zvyklé. Takže to ne. Já si myslím, že ten vztah je prostě potřeba hodně intenzivně budovat, jak ve škole, tak mimo školu. Víte, já jsem měla hrozně bezvadného třídního učitele v pravěku, když jsem chodila do školy. On nám věnoval všechny víkendy. Tak nás bral děti, které učil na ty rodinné výlety a to bylo hrozně fajn. Do dneška na něj všichni vzpomínáme. A nebyl to vůbec žádný dobrý didaktik, to zase musím přiznat. Ale byl to člověk s velkým srdcem a to si myslím, že je hrozně důležitý. To je mimo školu. To mě inspirovalo, takže já třeba své žáky jsem brala na výlety také. Nebo jsme dělali projekty, vzpomínám si na takovou situaci, kdy jsme našli pomník padlých a byl hodně zanedbaný, tak jsme se tím začali zabývat a nějaký motičky a hrabičky, moc nám to nešlo, protože to byly malé děti někde ze 6. třídy. Nakonec se nám podařilo přemluvit starostu toho městečka, aby to dali dokupy a dneska, když chodím okolo, tak je pořád udržovaný, takže vlastně ten jejich odkaz tam zůstal, i když jsou dneska dospělí. Když se vrátíme zpátky do školy, do třídy, mohla byste nám říci některé metody, které by mohly učiteli pomoci? Pro navazování vztahu se nám ve škole, kde jsem působila, a vím to i z jiných škol, hrozně moc osvědčila, někde uváděno 10x2, někde 20x2. To je takový jako příklad a řeknete si, teď budeme počítat, nebudeme. Znamená to, že učitel, zejména u žáka, kde se mu ten vztah nedaří navázat, nebo je to žák s problémovým chováním, věnuje tomu dítěti svůj čas, to nejcennější, co má, a věnuje mu ho pravidelně,
po 10 nebo 20 dnů 1 až 2 minuty denně mimo výuku, ale ve škole. To znamená o přestávce, když mám dohled cestou do školy, v šatně. Ptám se o na neformální věci ze začátku a máme vyzkoušené a potvrzují mi to učitelé i ty, které vedu jako mentorka, že zhruba v polovičce času se začíná ten vztah toho žáka k učiteli lámat. Že si toho i všímají ostatní a když třeba jdu po škole, tento týden se mi to zrovna stalo, tak jdu s paní učitelkou po chodbě a než někam dojdeme, tak i ty děti zastavují, obracejí se na ní, získává důvěru od těch dětí. To si myslím, že je metoda jako hodně dobrá, velmi jednoduchá a když si to spočítáme, tak je to nějakých 20 minut času za měsíc, to najdeme. Že cíleně dítě si najdu. Ano. A neformálně s tím opovídám. Ano, ano, rozhodně ho nenapomínám, ale ptám se, jak se máš, co děláš, zjišťuju, co dělá rád, jak bylo na fotbale. To znamená, čím víc mám informací o něm, zajímám se o ty jeho záliby, tak se to potom překlene k tomu, že můžu, a to se velmi často stává, ho požádat o rozhovor, kde se budeme bavit právě o těch věcech ve třídě. A tam to vnímám tak, že je ideální, když dáme na stůl potřeby. Když dám potřeby, já jako učitelka, já potřebuji Františku takhle, aby se nám dobře učilo, aby se učilo tým spolužákům, mně, ale i tobě. A co ty, Františku, potřebuješ? Někdy to je i nějaká drobnost, potřebuje sedět třeba vedle jiného spolužáka. Nikdo jsme si toho nevšimli a to je to, co ho rozptiluje. Nebo to jsou jindy jiné věci, které se při tom rozhovoru dozvíme, ale to nám dítě neřekne hned na první schůzce. Tam je potřeba ten úsek toho navazování vztahu. Vliv učitele může být na jedné straně partnerský a na druhé straně třeba i mocenský. Vidíte rizika, konkrétní rizika obou přístupů? No jasně, že vidím. Zejména u mé starší generace to riziko je v tom, že ten mocenský přístup máme jako historicky dlouhodobě zafixován. My jsme ještě vyrůstali v rodinách, kde bylo zcela přirozené, že vlastně rodiče řídili, co děti mohou, co děti nemohou. Dneska je to podstatně jinak. Rodiče dávají větší benevolenci. Ten mocenský přístup je, že nařídím. Ono to funguje rychle. A to je, jak jsem říkala, že to ještě některým kolegům vyhovuje a argumentují, že to je funkční. Ano, je to rychle. Ty děti, když na ně zakřičíte nebo využijete tu svoji moc, kterou vám ta role učitele dává a v podstatě nám ji dává, tak ta reakce je rychlá, akorát to vede k tomu, že to dítě se vás začne bát. Ve chvíli, kdy se bojím, je to negativní emoce a to prostředí pro to, abych se učila, tam není. Já jenom dělám všechno pro to, aby na mě nekřičel, ale není cílem se učit. Cílem je neprovokovat, nebýt vidět. A nebo už je to tak špatný, že do toho boje jdu. To znamená boj o moc, kdo zvítězí. Taky jsem to zažila, viděla jsem to různě ve škole. A na druhé straně ten přístup toho vlivu, kdy máme jako učitelé tu velkou možnost mít na děti vliv, ten je velmi pomalý, není rychlý a potřebuje klid a trpělivost. To někdy nemáme, protože jsme unavení. Jak můžu v pedagogickém sboru tyto změny zavádět? Protože představa je to úžasná, ale jak to nastavit? To jako kdyby existoval nějaký obecný návod, který jako je použitelný a takhle bychom ho vyvěsili někde na webové stránky ministerstva a všechny školy by to v pondělí zkusily a za 14 dnů by to bylo OK, to by bylo bezvá, ale tak to opravdu asi nefunguje. Já řeknu příklad ze školy, kde jsem působila, protože ta škola byla nějak nastavená, byla hodně konzervativní, spíš bych řekla, že byla taková neměnná až možná od minulého století, prostě velmi tradiční venkovská škola. A teď jsme chtěli tu školu měnit. Možná v té první fázi to nebylo ani směrem k inkluzi, ale jak učit, aby se děti učily. A ono to s tím jako souviselo a nám se postupně ty věci, které jsme dělali, skládaly, jako by se skládalo pucle. Naučili jsme se metody kritického myšlení, naučili jsme se jako další věci. Teď to pořád jako nebylo ono. Vlastně, když jsme poprvé přijali do školy mentorku, externího odborníka, tak vlastně nám dala zpětnou vazbu o tom, že ne úplně máme v pořádku komunikaci s žáky. A tak jsme říkali, aha, tak bude dobré proškolit sbor. Takže cesta byla proškolit sbor. Ono se nic nestalo, takže
znovu proškolit sbor. A vlastně toto školení probíhalo jako čím dál tím více neformálně, ale proběhlo asi třikrát, než u některých kolegů přišlo to, aha, já to dělám, tohle to může někomu vadit, nebo to něco může způsobovat. Prostě to neděláme vědomě. Neznám učitele, který by vědomě ubližoval dětem, ale děláme to na nějakých vzorcích, které jsme se kdysi dávno naučili, které nám ani neubližují, protože jsme na ně jako trénovaní celý život. Možná bych neměla, ale mám prostě pocit, že jsou zranitelnější dnešní děti, než jsme bývali třeba my. A s tím je potřeba v té škole pracovat a tímto způsobem. Takže za mě kombinace nějakého vzdělávání, získávat informace, ideálně mentoring, ať už vnitřní nebo venkovní, to znamená nějaký kolega, který mi prostě podá zpětnou vazbu. Prosím tě, ty jsi řekla tohle a pojďme jakoby se o tom bavit, jestli tohle, jak jsi řekla, se nedá říct jinak, méně zraňujícím způsobem. Tak to je moje cesta. Možná vedení k sebereflexi. Jo, určitě, stoprocentně. Reflexe, to je taky teď v jedné střední škole, kde působím, tak mé kolegyně u paní učitelky říkali, my už nesmíme před studenty říkat slovo reflexe, jo, protože už toho je jako hodně. Tak mně to přijde jako s inkluzí. Neříkejme, že to je reflexe, ale reflektujme. Bavili jsme se o žácích, bavili jsme se o učitelích a zapomněli jsme na rodiče. Jaký mají podle vás rodiče vliv na celý proces efektivního učení, podpory práce učitele v heterogenní třídě? No obrovský, ať už kladný nebo záporný. Přece ten, kdo nám je nejbližší, jsou naši rodiče. A nebo alespoň ti rodiče, s kterými žijeme v té domácnosti, kteří jsou nám nejbližší. Ty jsou vždycky víc než učitel. I kdyby učitel řekl stokrát něco, tak když řekne máma nebo táta nebo babička, u které žijí jako něco jiného, tak to má větší váhu. A s tím je potřeba ve škole jakoby pracovat, uvědomit si, že to tak je, že my nejsme ten jediný správný, který ví všechno, jak má být, ale za mě je to otevřená komunikace, prostě poznávat to prostředí. A nám se teda v naší škole, kterou jsem vedla, hrozně moc osvědčilo navázání důvěry. Já to řeknu na příkladu romských rodičů, kde ve školách, kam jezdím, tak to považují za absolutně neřešitelný problém. A nám se možná podařil zázrak, samozřejmě nejen díky škole, ale díky možná tomu kontextu. Ta škola v menším městě, známe se tam, velká podpora zřizovatele. Nepůsobí tam na jednu stranu žádná nezisková organizace, ale obec má vlastní jakoby sociální terénní pracovníky. Takže díky tomu postupně se nám podařilo navázat vztah s rodiči tak, že se nebojí do té školy přijít. Ze začátku jsme my chodili za nimi a teď už chodí teda oni. Ze začátku chodili ještě s terénní pracovnicí jako s doprovodem. Dneska přicházejí sami, vědí, že se s nima bavíme partnersky, že ten přístup učitelů není nadřazený, to je základní. Na druhé straně toho spektra jsou velmi vzdělaní rodiče, kteří mají nějakou specifickou potřebu, jak dítě vychovávat, což se nám stalo, že třeba není ani v souladu s tím trendem, kterým se ubírá naše škola, protože škola tohle typu není striktně výkonově nastavená, nesrovnává děti v žebříčku, ale někteří rodiče to tak mají, prostě pracují třeba v biznesu a je to pro ně důležitá věc, tak tam jsou to hodinové rozhovory s těmi rodiči a vždycky na začátku a několikrát v průběhu si řekneme, že jsme se sešli kvůli našim společným dětem. Kvůli dětem, které patří jim, jsou to jejich děti, ale my je máme vypučený na těch 6 až 8 hodin za den a to je poměrně hodně času. Kdybyste poradila škole, jaký první krok by mohli udělat pro otevření procesu, otevřené komunikace? Návod neexistuje, záleží strašně na kontextu, těch cest je hodně. To, co vidím, jsou cesty funkční třeba i ve velkých městech, kde pořádají nějaký divadlo, dělají různé projektové dny, kam zvou rodiče. Za mě je potřeba ty rodiče natáhnout do školy, aby nasáli tu atmosféru a vytvářet situace, kdy máme možnost s nimi neformálně mluvit. Asi před 14 dny jsem telefonovala s jednou paní ředitelkou a ona mi říkala, musíme končit, já jdu na procházku s rodiči. A já si říkala, kam jdete? A ona říká, na procházku s rodiči. No to je přece úžasný jako nápad, se nescházet ve třídě, kde máme evokovaný svoje dětství, kde jsme dostali třeba nějakou špatnou známku nebo špatně vzpomínáme na některého učitele, který tam může i ještě být v tom sboru, tak se sejít někde mimo. Hamrech jsme
taky hodně se snažili dělat nějaké workshopy, besedy, které se nedařily ze začátku, taky jsme to neuměli. Beseda s perfektním tématem, přišli dva rodiče. Tak jsme si říkali, proč přišli jenom dva, tak jsme si kladli otázky. Pak jsme zkusili, aby tam děti dělali nějaký program u toho setkání. A už jsme jich měli hodně. To znamená, oni nepřijdou. Já jako rodič bych taky asi nešla do školy jen tak, kvůli tomu, že škola něco dělá. Ale podívat se na vlastní dítě přijde minimálně 80-90% rodičů. To by mohla být ta cesta. Když se vrátíme zpátky do třídy, kromě dětí, kromě učitelů, máme nějaké uspořádání, nějaké lavice, nějaké pomůcky, nějaký materiál. Jak podle vás prostředí třídy ovlivňuje proces učení? Já to mám tak, že pro mě je nejdůležitější ten vztah, o kterém jsme si tyko chvilku povídali. A hned na druhém místě je právě to, co můžu já jako učitel ovlivnit. Nemá cenu řešit to, co neovlivním. Ale já můžu ovlivnit to, jak moje třída vypadá, jak uděláme zasedací pořádek, jak vůbec si ty lavice uspořádám, jaké pomůcky mám v té třídě. Jako ideál je samozřejmě mít všechno po ruce. Zase příklad z náslechu z jedné hodiny, na kterém jsem byla někde druhá, třetí třída. Děti se měly přinést z domu nějaké kostičky na matematiku. Teď to tam asi tři děti neměly. Zhruba 15 minut paní učitelka řešila, jako proč to nemá a jak to budeme dělat. A teď vlastně ta třída se neučila. 15 minut, což je třetina vyučovací hodiny, čekala, až paní učitelka to emočně všechno jakoby vstřebá a nějak to vymyslí, aby děti mohly pracovat. Kdyby ty kostičky byly ve třídě, tak by samozřejmě některé děti by chtěly mít doma, tak by si přinesly z domu. Některé, které by je neměly, už na začátku hodiny by si je mohly připravit z nějaké poličky nebo krabičky nebo z nějakého místa, kde to je, a mohly pracovat hned všichni. To znamená, to je zcela konkrétní příklad, kde vlastně jsme ztratili 15 minut výukového času. A když to nastřádáme v průběhu těch dnů, tak je to spousty času, které ty děti už nikdy mít nebudou. Protože, jak jsme si říkali, oni se doma učit z různých důvodů nebudou nebo nemohou. Já učitel matematiky. Musím mít zásobu pravítek, musím mít zásobu kružítek, musím mít uhloměry, protože když je nebudu mít, tak budu řešit s žáky, proč je nemají, kdo to nemá, poznámku, zapíšu ti něco, ale neučíme se. Podstata není rozdat poznámky, ale podstata je teď se naučit třeba, co je ostrý a tupý úhel. A k tomu potřebují ty pomůcky. No a vy jste mluvila i o zasedacím pořádku. Děti samozřejmě si chtějí sednout tak, jak jim to je velmi libé. Takže si sednou tam, kde jim to vyhovuje, s kamarádem, kterého mají. Pak do toho vstoupí ještě rodiče, kteří mají požadavek, že naše Vendulka musí sedět s Aničkou, protože oni se znají už od mateřské školy a jsou velké kamarádky. Ale za mě učitel je ten, který řídí výuku, je za to zodpovědný, to znamená, on určuje, jak ta třída vypadá, on určuje, kde které dítě sedí. Přestávky jsou od toho, aby se družili ty Vendulky s těma Aničkama, ale při vyučování to řídí učitel a má k tomu nějaký, věřím tomu, velmi dobrý důvod, že děti nějakým způsobem rozsadí. A jsou samozřejmě různé typy, jak to udělat. Velmi často jsem se setkávala s tím, že rušivý žák, třeba žák, který má ADHD nebo nějaký jiný poruchy chování, je posazen do poslední lavice. Ideálně, když mám asistenta, tak ho tam ještě uzemním tím asistentem a mám klid vepředu. Velmi špatný postup, protože on mi řídí mi třídu ze zadu a já ji řídím ze předu. To znamená, jsme ve vztahu k konfliktu. Bojujeme o tu pozornost té třídy. A to není cílem. Takového žáka potřebuji mít co nejblíž sebe, pokud moje výuka je převážně frontální, pohybuju se více v té přední části třídy, musím ho mít vepředu. Argument učitelu, no jo, v první lavici musí sedět malé děti. Zase narážíme na metody vyučování. Jestliže budu učit frontálně s vysokou podporou tabule, tak mi nic jiného nezbyde, než ty malé děti nebo děti, které nosí bílý lap, posadit dopředu. Ve chvíli, kdy budu používat jiné metody, budu jim dávat pracovní listy, zadání do skupin, nemusí sedět podle velikosti od nejmenšího do největšího, ale mohu si třídu uspořádat tak, jak potřebuju, aby byly třeba hodně vzdálení tyto žáci od sebe, protože tam probíhá ta komunikace, ať chceme nebo nechceme, mezi těmito žáky ideálně mezi ně posadit ty děti, které jsou hodně motivované k výuce. A přes ně ta komunikace neprojde, oni vytvoří takovou přirozenou bariéru.
Takže když jsme to hodně podceňovali, tady nám pomohla naše psycholožka, kdy nám vysvětlila opravdu ty důvody a asi bych se nebála s těmito lidmi, jako jsou psychologové, speciální pedagogové, etopedové, to konzultovat za sedací pořádek a trvat na něm, být vlídně důsledná. Zmínila jste asistenta pedagoga. Já jsem zažila na jedné škole, kde asistentka pedagoga ve třídě neměla ani svoji židli. Neměla si kam sednout, fakt stála nad dětmi a nebylo to vůbec příjemné. Jak je váš názor na zasedací pořádek vzhledem k asistentovi pedagoga? Spíš musím vysvětlit můj názor na asistenta pedagoga. Pro mě asistent pedagoga už podle toho, jak to pojmenováváme, není osobní asistent žáka, ale je to opravdu asistent pedagoga. Ideální je, aby měl jako buď vrozené předpoklady pedagogické, nebo aspoň dobré vzdělání, a když ne, tak aspoň velmi dobrou praxi, aby mohl být tomu učiteli opravdu partnerem. My jsme také dlouho hledali, jak to nastavovat, a za mě jako asistent na hodně angličtiny, který neumí vůbec anglicky, je opravdu jako ztráta peněz. Bohužel to, co vídám, a teď se to asi mnoha lidem nebude líbit, vidím, že ty asistenti jsou skvělí lidé, ale na druhou stranu nejsou dobře jakoby vytěžení. Ale vnímám to tak, že pořád ještě s nimi neumíme dobře jako zacházet jako s tandemovým partnerem. Mluvím o tom asistentovi, který je běžně přidělován k žákům se třetím podpůrným stupněm, tak by měl být vlastně učiteli partnerem. To znamená přebírat tu učitelskou roli v době, kdy učitel učí toho žáka, který tu potřebu má. Viděla jsem i situace, kdy žáka z LMP se sníženými výstupy učí asistent. To je špatně. Učit by ho měl učitel, že on odpovídá za kvalitu výuky, ale nemůže to dělat, když má samozřejmě ve třídě spoustu jiných dětí. Musí si vytvořit pro to prostor, musí zadat buď nějakou samostatnou práci nebo skupinovou práci, kde ten asistent mu zbytek třídy jakoby pohlídá nebo zmanažeruje, a on vlastně vyšetří čas pro toho žáka, který potřebuje tu jeho konkrétní pomoc nebo podporu. Není to jednoduchý, učíme se to, v některých školách už je to jako hodně dobrý, v některých ještě moc ne. Doporučila byste tady, aby asistent seděl v lavici vedle dítěte? No, já si myslím, že asistent by měl mít ve třídě místo. Tak jak jste říkala, tak i učitel má svoji židli a málo kdy na ní sedí, nebo alespoň jako by si myslím, že dobrý učitel jako moc na té židli nesedí. Tak ten asistent na tom svém místě nemusí být, a dokonce bych si ani nepřála, aby to bylo vedle nějakého konkrétního žáka. Ten žák, který tu potřebu má jako intenzivnější, tam může ta prázdná židle pro toho asistenta být připravená, ale nemělo by to být jeho místo. Taky to vídám, že pak sedí asistent vedle žáka nebo žákyně a za celou hodinu, na které jsem byla teď nedávno, vlastně vůbec nevstal. To není velká pomoc pro toho učitele a pro všechny žáky, protože v té heterogenní třídě jde o to, aby všichni se učili. To není jako, abychom vyzdvihli žáka, dali mu maximální podporu. On mi potřebuje možná i ten hodně nadaný a nedostali tam. A nebo ji potřebuje zrovna, já nevím, Anička, která byla teď 14 dnů nemocná a ztrácí se v tom. To znamená, ten asistent, když už v té třídě je, by měl být fakt platným partnerem. Ale to naráží na spoustu věcí, které neovlivním. Já rozhodně ne. Kolik má nepřímé práce. On nemá ve svém pracovním čase vlastně prostor s tím učitelem tu výuku plánovat, být u toho, nějakým způsobem to reflektovat. To je o přestávce. Jdete do hodiny na druhém stupni a než dojdete ze zborovny nebo z kabinetu do učebny, tak si řeknete, co bude. To není komfortní. Ve škole máme různá pravidla, máme školní řád. Jaký je jejich význam? Pravidla. To bychom si mohli povídat opravdu hodně dlouho. Já to možná se pokusím zúžit. V té oblasti toho třídního managementu a organizace výuky, to znamená to, co mě jako učitelku zajímá, aby se dobře a efektivně učilo v té heterogenní třídě. To nejsou pravidla vztahová, jak se mají děti k sobě chovat o přestávkách ve třídě. To umíme. Většinou kolegyně na prvním stupni to zvládají velmi dobře. Už navnímali, že se na těch pravidlech podílejí žáci a tak dále. Já tady mám na mysli spíš pravidla, která už nám trošičku jakoby připomínají nějaké rutiny. To znamená, je to nějaký popis, jak vypadá moje hodina.
jak to v mé hodině vypadá. To znamená, jak hodinu začínám, jak hodinu končím, kam odevzdáváme práce, jak se zdravíme, nezdravíme, jak to vypadá, když se přemístujeme z místa na místo. To jsou věci, které nemohou tvořit žáci sami. V češtině používáme pro všechno slovo pravidlo, ale tyto pravidla by měl nastavit učitel. Hodně pomáhá, když se učitelé v té škole domluví a jdou alespoň stejným směrem, pokud nemají nějaká jednotná pravidla, což je ideál. Ale ono to moc jako ze začátku nejde, protože když byste přišla do sborovny, kde to takhle nefunguje, proškolila ty lidi, tak v pondělí opravdu nezačnou všichni používat stejná pravidla. Pravděpodobně tam budou nějaký jedinci, kteří to začnou zkoušet, zavádět to ve své třídě, aby se to šířit. A v tom momentě, kdy se to začne šířit, je dobrý, aby ty lidi, kteří jsou takto nastavení, chtějí to, aby se domluvili a měli ta pravidla hodně podobná. Zejména pak na tom druhém stupni, když se tam učitelé střídají. Takže mně přijde pro takovou pohodu lepší, když aspoň ty základní věci se dělají ve škole stejně. To znamená, jsou nějaké celoškolní hodnoty, celoškolní pravidla, která jsou pro všechny situace vlastně jako platná. Ale pak z nich jako můžeme generovat konkrétní očekávaná chování pro konkrétní situace. Abych si to lépe mohla představit, mohla byste zmínit některá konkrétní pravidla, abychom třeba v praxi se mohli něčeho chytit? Hodně škol, které uvažují jako ta škola, kde jsem působila, mají jedno z pravidel, třeba bezpečnost. A ta bezpečnost může znamenat různé věci. Může být použitelná třeba i pro chodbu. To znamená, jak chodím po chodbě, chodím vpravo, neběhám. To znamená, řeknu si, co to je. Smysluplnost je v tom, že nechceme mít úrazy, že nechceme do sebe vrážet, že chceme být v pohodě. Ta bezpečnost ale může být jako i v té třídě. To znamená, zase si popíšeme tu konkrétní situaci, že když pracujeme třeba v hodinách fyziky, takže není možný, aby si každý strkal do zástrčky všechny, já nevím, slabý předměty, které se tam strčit dají. To znamená pracovat s tím vždycky v kontextu toho prostoru, ale vracet to k tomu heslu třeba chováme se bezpečně. To by mohlo být jakoby jedno z nich. Už jste zmínila průběh vyučovací hodiny. Zmínila jste zahájení. Mala byste nadat tipy, aby naše práce byla ještě efektivnější? Rozhodně to musí být něco, co nám tu hodinu jednoznačně oddělí od přestávky. Jsou školy, kde začíná hodina povstáním a tím pozdravením. Jsou školy, kde to takhle vůbec nefunguje a mají jiný rituál. Je to úplně jedno, co se v té třídě nebo v té škole nastaví, ale musí to být jasný signál. Rutina, jako když jezdím autem, tak pořád používám stejné pedály, stejné páčky, vůbec o tom už nepřemýšlím a to samé by mělo být ve škole. Prostě nastane nějaká situace a to znamená, teď skončila přestávka, teď začíná hodina. Může to být to povstání, může to být nějaký pokřik té třídy, může to být opravdu cokoliv jiného, ale měli by to všichni vědět a dodržovat. A tady u těch rutin a rituálů 100% důslednost učitele. Není možný se spokojit s tím, že 80% dětí, to už jsem spokojená, protože já vlastně dávám pak najevo tomu zbytku třídy a vlastně celé třídě, že to není tak důležitý pro mě a že příště jako to může zase jako porušit někdo jiný. A může být i rituál na konci hodiny? Může to být i rituál, nebo to může být nějaká činnost, která souvisí třeba právě i s metodami výuky. Hodně teďko pracuji se svými klienty na reflexi na konci hodiny na různých propustkách. To znamená, tady napíšeš na lísteček, co jsi se dneska naučil, nebo jak ta hodina pro tebe měla význam. Položíš to tady na to místo a tím ta hodina končí. Třeba na střední škole můžeš odcházet do jiné učebny, nebo to může být cokoliv jiného. Zase nějaký pozdrav. Je to jedno, ale nemám ráda, když učitele přetahují, protože přestávka je pro odpočinek a děti by měly mít možnost si využít pro sebe. To znamená, učitel musí se naučit hodně těžkou věc, pracovat s tím časem a umět vlastně přizpůsobit posledních 10 minut tomu, aby ta hodina měla konec. Děkuji paní Juklové za cenné tipy do práce s třídními kolektivy. Mě osobně naše setkání hodně obohatilo, věřím, že i naše posluchače. Mějte se krásně, nashledanou. Děkuju, mějte se také hezky. Podcasty a mnoho dalšího naleznete také na našem Facebooku. Budu se těšit u dalšího dílu. Naslyšenou. Podcasty Zapojme všechny pro vás natáčí Národní pedagogický institut v rámci projektu Podpora rovných příležitostí. Projekt spolufinancuje Evropská unie.
Další rozhovory, články a videa najdete na www.zapojmevšechny.cz.